Tak snídaní šampionů máme za sebou. To zase byla hostina. Já už jsem ve Springdaleu na slavné zastávce číslo 9. Akorát, že měl jet autobus v 8 první, proto tam taky stojí hromada lidí. A je asi 8:15 a furt tady žádný autobus nepřijel. Dneska mě čeká druhá půlka trailu. Tak sotva jsem to dořekl, tak autobus hned přijel. Trvalo to ještě asi hodinku, ale už jsem právě vyrazil na svůj první trek dne. Dneska počasí bych řekl lepší, i když je větší zima. Teďka je asi 10 stupňů, ale neprší, což je super. Myslím si, že se to párkrát během dne změní. A ta předpověď je dost zvláštní. Ale jinak je to jako nádhera, jak jsou ty útesy v těch mracích. Prý to často nebývá. A podle předpovědi počasí asi za 2 nebo za 3 dny tady má být 30 stupňů nebo 35 stupňů. Takže myslím si, že jsem to nakonec vyhrál. I když jsem si říkal, původně jsem si myslel, že mám smůlu, že mi má pršet. Představoval jsem si to mnohem hůř. A nakonec jsem rád, že můžu chodit takovým osvěžujícím počasí a ne v těch brutálních vedrech. Výhledy. Aha, tak to jsem nevěděl, ale projdu tamhle nahoru. Jestli to nevidíte, tak tady jsou lidi. A tam někde vede stezka. Jinak dole byla cedule, že tohle je quiet zone, protože tu žije mexická sova, ať ji nerušíme. Všichni jsou potichu a můžete 3krát hádat, kdo řval na celý kola. Parta Slováků. OK. Takže tohle je ta stezka, na kterou jsem nevyhrál ten permit. A vypadá to skvěle, ale možná to už úplně nepotřebuji, protože právě jsem vyšel tamhle ze zdola. Tohle je autobus for scale. Takže může být asi. Hele, stala se taková věc. Potkal jsem tam na pauze Richarda, Montanu a Brooke. Oni měli jedno místo, jejich group permit volný, nebo nevím, jak to udělali. Každopádně právě jdu za free na Angels Landing. Jej! Jdu si stadit sportku a jdu si zahrát automat, až přijedu zpátky do Vegas. Protože s tímhletím štěstím mě baví. Pokud se díváte na toto video, tak mi telefon nespadl do propasti. Tak projdu až někam tamhle nahoru. OK. Telefone, prosím, nespadni dolů.
může být. Teď se zabiju. V pohodě. Za tohle lidi platí, prej. Tak jo. No, takhle já si tady lezu. Hele, je potřeba si přiznat, že už mi bylo 30. Takže si asi musím koupit ortézu na koleno, protože levý koleno mírně odchází. Tady do Valhaly. A taky mě napadlo, že je docela prdel, že si celou cestu sebou nesu smažený kuře ze včerejší večeře. No problem. No problem. Tak jdem líst. Tak jsem to dokázal. Dáme banán a pak zase dolů. To bude asi těžší. Koleno mínus. Ale stále to za to. No, tak už to mám za sebou. Už jsem zpátky dole. To byl teda výšlap života, jako. To nebyl žádný hike, to byl normální rock climbing, jako. To byl hike století, jako. Já jsem asi nešel nikdy takovouhle brutalitu ještě. Jako byl to místa má spíš rock climbing než hiking. A myslím, ten pík, na kterém jsem byl, má nějakých 1700 něco metrů, 1750 třeba. Takže srovnatelný se Sněžkou, řekněme. Vlastně začal jsem v kolik? Někdy v 9 ráno jsem vyšel a kolik je teďka hodin? 13:20. Ale už jsem po pauzičce, už jsem snědl kuřátko, co jsem si nosil celý den v baťohu, smažený ze včera. A teď jdu takovou vycházkovým trailem 30 minut na kafe, jak už je mým zvykem. Yeah, the truck is large.
Tak jo, tak ten poslední hike zahájen konečně. Je to obráceně než včera. Včera uprostřed nepršelo a když jsem odcházel, tak se vyčasilo. A dneska se mi paradoxně vyčasilo nahoře na Angel's Landing. A teďka začíná docela pršet. Asi nejvíc zatím za ty poslední dny. A hrozně mě to baví. Je to příjemné. Přátelé, srdcař to zase dokázal. Tady po této stezce jsem šel. Tady s lidičkama. Až nahoru. A někde za rohem je visitor centrum. A za odměnu mi přestalo pršet. Ty vole, klouže to. Vahínko. Nerad by jsem se sklouzl tamhle dolů ze srázu. Tak já jsem právě na přesunu ze Zion parku do Bryce parku, takže jedu zhruba 100 mil severně a jedu tou nejúžasnější cestou, co existuje. V podstatě jsem vyjel autem do toho parku a zhruba v první třetině jsem odbočil a vyjelo se po serpentínách nahoru, v podstatě do těch hor. Projelo se tunelem, který byl postavený v roce 1930 a zase prostě to se nedá popsat slovama. OK, tak jsem dorazil na dnešní místo přenocování. Já furt mluvím o tom počasí, jo, ale já na to musím mít hrozný štěstí. Jel jsem skrz hroznou bouřku. Každopádně teď jsem tady. A tady budu dneska spát. Vypadá to takhle, stanový městečko. A tady je totál bahno, který je naštěstí vyschlý. Takže no problém, ale budu doufat, že pršet nebude, třeba přes noc nebo zítra. A jinak po tom, co jsem si to zarezervoval, tak přišly info od ubytování, že doporučují sem jezdit jako s terénňák SUVčkama s pohonem všech 4 kol a že jako je flat season a že se sem může jako těžko dostat, tak jako mám štěstí hrozný. A
projížděl se sem skrz řeku, sice maličkou, ale prostě projížděl se sem skrz vodu. A pak jsou tady dva takový kopce, kde jako když by to bylo mokrý, tak bych to asi nevěděl. Docela štýlo. Ještě vám budu ukázat, jak to vypadá vevnitř. A půjdu se navečeřet. Tak. A doufám, že tady neumrznu, protože vítr je za $20 na noc a to samozřejmě já platit nebudu. Takže to si radši vezmu mikinu a tepláky a spacák. No a k večeři beef teriyaki jerky, trošku Pringlesek a bagely s peanut butter almond coconut white choco. Užívám si. Venku je tak podle mě tak 5 stupňů. Plus. Já mám internet tady, takže to není signál, já nevím. A můžete 3krát nahádat, voda je jenom studená. Tak jdem na to. Proč to dělám? Tak protože venku, respektive tam nebyla taková zima, že jsem potřeboval udělat Wim Hofa, aby se mi zahřál organizmus.